Tak, no, se k nám vrátil. Po týdnu z toho, z Prahy, po týdenní práci a tak zase na uviděnou zase, no tohle to víte co, že jo. To nalej Alši, to bude mimo světej. Já. Jsem světej. Jsi světej a vem si beko. Nekecej ahu. No já nevím, no. Podpal si jointa. Už ho popání máme. A tahej, kamaráde. Je to dá típí. Se musí fakticky popálit. Jsem tě říkal, aby se podpaloval. Ty nevěřil. Ty zmrdečku. Ale jo, víš, jako Michal vymyslel přes dívku a všichni mi tak říkají, ty vole. Bobon má jsem. On mi říkal nacistáček, mi všichni říkají. Nacistá? Nacistáček. Jo, jako nacista. No. Jako tomu, že jsi Němec. A kvůli tomu, že jsem Němec, a kvůli tomu, že jsem měl takovou čepici. Jak nacistáček. Jsem si dal čepici do práce, víš co. A tak sedíme, víš co, zase nemáme co dělat. A Michal, ty jsi ale nacistáček, ty vole. A všichni to říkají. Já jsem možná říkal hovno malé. Hovno malé. Hovno malé, jakože malé hovna. To je vnu.